Dobrý večer, dámy a pánové. Já vás vítám na 7. zasedání zastupitelstva města Dobřichovice. Konstatuji tedy, že jsme usnášení schopní s tím, že ještě tři zastupitelé by měli dorazit během jednání a já bych to tak zahájil. Chtěl bych upozornit, že zasedání je nahráváno z důvodu pořízení záznamu. Rád bych tady přivítal pány Vicha staršího a mladšího z kanceláře Prizvy, kteří jsou pořizovatelem změn našeho územního plánu, s tím, že tedy dneska bychom měli na programu schválení obsahu změny číslo 2 územního plánu. Já bych poprosil o návrh usnesení Radku Alexi a Jiřího Ruška. Souhlasíte? O zápis bych poprosil notárníka Pavla Mráze a jako ověřovatele bych poprosil paní magistru Kundovou a Jiřího Kapla. Jestli souhlasíte? Děkuji. A podklady jste obdrželi pozvánku s programem dnešního zasedání s tím, že zde přítomný Tomáš Knebel navrhl doplnit ještě jeden bod, a sice spolupráce Dobřichovice Manhattan Kansasu, takže já bych si dovolil tento bod zařadit k tomu programu, který jste dostali na další místo. Takže rád bych dal nyní hlasovat o navrženém programu, kde tedy jsou body schválení obsahu změny číslo 2 územního plánu, směna územku za účelem umožnění stavby útožní křižovatky, název ulic v lokalitě Dlouhý díl a spolupráce Dobřichovice Manhattan. Takže kdo je pro navrhovatele, ověřovatele, zapisovatele a takto navržený program, dám hlasovat na jedno. Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak. Takže program zasedání dnešního byl schválen a na úvod, jako obvykle, dávám 20 minut pro dotazy občanů. Jsou-li nějaké? Prosím. Prosím pana tajemníka o mikrofon. Dobrý den. Jsem Tomáš Zimák a měl bych prostě dotaz k lokalitě Dlouhý díl nebo dva dotazy. Jeden se týká vlastně nějakého spojení mezi tou lokalitou a další, nebo řekněme Březovou ulicí. Už jsme tohle diskutovali vlastně nějak telefonicky s panem starostou. Nejdřív, že se to bude realizovat, potom, že se uvidí ve ceny, nějaká jednodušší varianta. A víceméně by mě zajímaly dvě věci. Tam padla nějaká částka, že tam někdo nacenil zhruba na nějakých 200 tisíc, tak vlastně co bylo jako zadání toho chodníku. A druhá věc ohledně nějakého představy, kde by se to mohlo realizovat, to jste zase říkal, že tam jsou jakoby plánovány nějaké ještě jiné akce, jiné hodníky předtím, tak předpokládám, že jsou nějakým harmonogramem, tak aby jsme měli jako nějakou představu, kde by se to mohlo realizovat. Tak ta představa je taková, že nyní se připravují dokumentace na ty dva chodníky. Jeden je v ulici na Vyhlídce, jeden je v ulici, respektive je to propojka ulice Svážené s ulicí k tenisu. Dneska jsem mluvil s projektantem tohoto chodníku v ulici na Vyhlídce. Vyhotoval termín vyhotovení dokumentace do konce dubna. S tím, že jaksi realizace, aspoň tedy zaznělo to na minulém zastupitelstvu, kde jsem já bohužel nebyl, ale mluvilo se tady o tom, že by měla proběhnout letos. Ten druhý chodník je propojení těch ulic Svážená k tenisu. Obě tyto akce by měly proběhnout ideálně ještě letos. A tato byla zařazena jako koník, čili buď v závěru roku, případně počátkem roku příštího. A ještě jsem se ptal vlastně ohledně toho, co by mělo být jako předmětem, nebo jak
jak jste dával nacenit, že ta spojka by měla, nebo nechci tomu říct, že mě tím mít, protože jsme se bavili o nějakém vysypání štěrkem a tak podobně, tak jsem se chtěl zeptat, vlastně, co ta firma naceňovala. Naceňovala, že vlastně strhla ornici, zhutnila povrch a dala tam nějakou frakci vlastně z kameniva, tak takovou, aby to bylo jaksi pohodlné odvození, aby to bylo příliš hrubé a uhutnění u válcování. Nemám teďka říct šířku, to bych se musel podívat na ten, do té nabídky, ale zhruba toto bylo předmětem. Dobře. A potom ještě druhý dotaz, vlastně k veřejnému osvětlení v Kilokletě, chápu, že teďka z nějakého důvodu úspor, tam to osvětlení je zapojené jenom pět lamp, řeknu z těch 20-30, co tam jsou, těch domů, kde tam teďka aktuálně někdo bydlí. Bylo by možné zapnout to osvětlení ještě aspoň těch domů, které jsou rozestavěné, protože mi nepřijde potom hodné, když každé tři měsíce, řekněme, se tam někdo zabydlí, aby vlastně stále někdo kontaktoval, ten tam musel chodit. A i z důvodu toho, že tam je nějaký materiál složený a kvůli bezpečnosti. Jo, mě měl tý problém, pokud by neměla měl zpícená celá ta lokalita, tak prosím, podívejte se, jestli už ty lampy mají čísla evidenční od firmy Električka. Je tady systém, kde vlastně každá lampa zařazená do toho našeho systému veřejného osvětlení má svý evidenční číslo a když má poruchu třeba, tak se hlásí lampa D231 nesvítí. Takže poprosím, jestli už to mají, nevím, jestli už Štítkovci, Správcovská firma toto provedli, tak jenom nahlásit čísla, o které by bylo zájem, aby svítili a případně kterou část té lokality, když mi pošlete nebo panu tajemníkovi do mailu, tak to není problém svítit. Jo, dobře, já to přes pana tajemníka tam nějaká osmání. Tak. Můžu ještě jenom doplňkou otázku, já jsem tady nepochopil vaši odpověď na tu první otázku, jestli ten termín, jak jste říkal, dokonce roku, jestli se to vztahuje na ty dvě. Ty dvě bychom rádi měli letos a ta jaksi propojka dlouhého dílu se stávající zástavbou, protože tam je i alternativní trasa, tedy Radovou ulici, tak jako a s ohledem na to, že vlastně přednost mají, to tady držíme vždycky lokality, které už jsou dlouho zabydlení a na to opravu nebo rekonstrukci nebo nový chodník čekají další dobu, tak by měly předcházet tyhle dvě komunikace. Na tom se shodla rada. Myslím, že to tady Pavel na minulém zastupitelstvu víc jsem tady nebyl, jak jsem předeslal. To je a jestli se to stíhne, neumím teďka říct, snaha bude, aby se to stihlo, ale nechci to teďka slibovat, protože se to odvíjí od těch předchozích chodníků. Dobře, takže ty dvě do konce roku, to znamená někdy dvě příštího roku, že by se dostalo na realizaci toho na stolu. Dobře, děkuji. Jo, děkuju. Nejsou-li nějaké další dotazy, tak bychom přistoupili k řádnému programu. Prvním bodem dnešního zasedání je schválení obsahu změny číslo 2 územního plánu města Dotřichovice. Na minulém zasedání byl schválen obsah, tedy jakési zadání změny číslo 1, což je změna technického charakteru, která má dosáhnout toho, že stávající platný územní plán bude uveden do souladu s standardy, které nyní platí pro územní plány, v době, kdy se pořizoval, tak to ještě nebylo závazné, nyní to je závazné, čili se jde v podstatě o to, že ten územní plán bude mít jednotnou formu se všemi nově pořizovanými územními plány v naší republice. To je ta změna, která předchází té změně číslo 2. S tím, že nastala tady teďka trošku komplikace v tom, že vlastně my jsme udělali výběrové řízení na zpracovatele, vyslali jsme několik kanceláří a bohužel do výběrového řízení se přihlásila pouze jedna z nich, podala nabídku, která posouzení se zdála jako nevýhodná, příliš vysoká cena. To byla, takže to výběrové řízení se bude opakovat, to je změny číslo
jedna na toho zpracovat. Nicméně to nebrání tomu zahájit jenom číslo dvě, kdy pravděpodobně budeme vybírat zpracovatele, což je ta technická kancelář, která tu změnu bude provádět zároveň se zpracovatelem změny číslo jedna, teďka v novém výběrovém řízení. Nemusí to samozřejmě dopadnout tak, že ta výběrové řízení budou dvě, že to bude zpracovávat jedna kancelář, ale je to poměrně pravděpodobné. Jinak ta změna číslo dvě, to je takzvaná změna z vlastního podnětu, a teďka poprosím zde přítomné pořizovatele, kdybych říkal něco, co není úplně přesně, aby mě případně opravili. A ta změna číslo dvě by se měla týkat změny územního plánu vycházející ze dvou rozsudků soudů, kde náš nově schválený územní plán v roce 2021 byl napaden u soudu. Jednak je to společností Marketplace, tam se jedná o poměrně drobnou záležitost, a pak Rychlickým řádem přírodníků. Vítám tady pana doktora, který zastupuje řád. Tam jde o několik pozemků a ta změna se týká několika samostatných lokalit. A zároveň jsme do té změny číslo dvě zařadili i jeden podnět města, a sice změnu souvisící s možností vybudovat okružní křižovatku na křížení ulic Pražské, Vítovy a Karlické. Z toho důvodu potřebujeme ještě směnit s vlastníkem toho parkoviště, co je naproti stávající radnici, panem Pecharem, kousek pozemku, a aby na to přistoupil, protože jinak by došlo k určitému znehodnocení jeho pozemku, že bychom mu nabídli za jeho pozemek, který má nějaký regulativ, kde může něco stavět, část parku, kde nemůže stavět nic, tak jsme se zavázali, aby s touto výměnou souhlasil, že mu na té části parku, která činí 54 metrů, je to poměrně malinká výměra, ale tuto část zařadíme vlastně do zastavitelné plochy. S tím, že ten územní plán by zároveň měl akcentovat to, že vlastně na té křižovatce vznikne větší plocha, která umožní vybudování právě toho kruhového objezdu. Takže to je v kostce ten obsah změny číslo dvě územního plánu, o které bychom měli dneska hlasovat. Před zasedáním zde přítomná zastupitelka Zdeňka Krenková vznesla několik připomínek tím, že se domnívala nebo ptala na to, zda ta změna bude řešena variantně. To znamená, ta schválená změna toho územního plánu, zda bude poskytnuta zpracovatelem několika variantách. Není tomu tak, já jsem požádal pana inženýra Vicha, aby na tento dotaz odpověděl. A v podstatě v tom materiálu, který jste dostali, je pouze uvedené možnosti, kterým se to projednávání může ubírat, to znamená zachování stavu, který byl před schválením našeho platného územního plánu, nebo potvrzením toho, co v tom územním plánu bylo a co bylo soudem zrušeno, nebo nějaké jiné kompromisní řešení. Čili to zahrnuje všechny možné varianty, ale není to tak, že ten zpracovatel, prostě ta architektonická kancelář, která tu změnu bude provádět, takže by musela navrhnout si varianty. Není to tak. Pak tam ještě z toho zvednutosti vyplynulo, že kdyby se jakýmkoliv způsobem ta změna propadovala a je tam vlastně v podstatě jednoduchá záležitost týkající se kruhového objezdu,
zda jde projednávat samostatně, tak já jsem se pánu také ptal, zda ten vlastně ta změna jde ještě rozdělit na nějaké podmnožiny, na nějaké dvě samostatné změny v průběhu pořizování a pravděpodobně by to možné být mělo. Jo? Když tak poprosím o krátký komentář pana inženýra, to znamená, že bychom třeba by se projednávání té změny týkající se pozemků marketplace a přírodníků z důvodu mnoha stanovisek dotčených orgánů a občanů vztahovalo a ten dluhový objezd by jaksi mohl být schválen rychleji nebo naopak, tak lze tu změnu číslo 2 ještě rozdělit a projednávat ty její části samostatně. V podstatě o tomto lze rozhodnout v průběhu toho projednávání, ale doporučení od pana inženýra Vicha je takové schválit ten obsah tak, jak byl předložen a projednávat vlastně tyhle ty tři okruhy problémů na jednu. Takže tolik z mé strany a nyní dávám prostor Zdenko? Tak já tomu mám jenom vlastně jednu poznámku a s tím související dva dotazy. Já se domnívám, že vlastně to zadání, tak jak je teďka zadáno, nepředstavuje jednoznačné zadání pro projektanta. To znamená, v průběhu, pokud se to zadání takhle schválí, tak v průběhu jakoby toho pořizování bude potřeba dospět k nějakému řešení, to jak říkal přesně Petr. My tady máme dva mezní jakoby kroky, kdy jednou z variant může být, že se přikloníme k ponechání územního plánu tak, jak byl, ale s lepším odůvodněním, nebo s převzetím toho územního plánu předchozího, anebo jaká jsou dva mezní kroky, anebo jakákoliv varianta mezi tím, například na základě nějaké dohody. A mě by zajímalo, jaký bude postup z hlediska právě té specifikace zadání projektantů. My tady máme pořizovatele, my tady máme určeného zastupitele, my budeme soutěžit projektanta na základě tohoto zadání, tak poprosím třeba pana Vicha i Filipa, mě by zajímalo, jak by popsali, ale nezajímá mě ty procesy. Mě zajímá teďka přesně, jak si představují ten proces té specifikace zadání pro projektanta, aby on mohl nabídnout jednou variantu. Děkuju. A pak budu mít ještě jeden dotaz, ale asi to budu formulovat až potom. Dobrý večer. Takže k tomu invariantnímu řešení, jak to říkal pan starosta, ten obsah neukládá zpracování variantního řešení, protože žádná z mezních variant není ta, která by vyhovovala jedné nebo druhé straně. Takže bude se hledat řešení, které má ty mezní polohy a bude se hledat řešení, které je schůdné jak pro město, tak pro tu stranu, která ten územní plán žalovala a o který rozhodoval soud. Nic jiného ten projektant řešit nebude. Takže nevím, jako, kde hledat nějaký problém v řešení. Je to zkrátka řešení, které bude se přichylovat lokalita od lokality, buď tý variantě vrácení původního územního plánu sídelního útoru do Břichovice, a nebo vrácení stavu územního plánu do Břichovic v roku 2021. Takže bude se hledat poloha, která do budoucna zajistí stabilitu toho územního plánu. A to podle mě může být jenom jedno řešení. Děkuji. No, to je hezké, ale mě by zajímalo právě, jak se bude hledat to řešení. Jak bude probíhat ten proces? A poprosila bych Filipa, protože já navazuju samozřejmě na tu e-mailovou komunikaci, že nějakým způsobem v tom nepanuje úplně jasná shoda a s tím bych teda formulovala ještě jeden dotaz.
Jaká je podle tebe, Filipe, teda role určeného zastupitele? Napsal si teďka do mailu, že určený zastupitel přenáší informace od zastupitelů projektantovi a pořizovateli. S tím já teda samozřejmě souhlasím, to je to, co si myslím já. A mě by zajímalo, jak si teda představuješ ten proces toho přenášení informací. Tak, jenom ještě na začátek nějaký přesný termín. Myslím, že možná jako každý mluvíte o jiných variantách. Jsou varianty řešení v územním plánu. To je prostě postup, kdy se jde do veřejného projednání varianty, jdou do toho varianty, k těm variantám se dá vyjadřovat. Je to, nevím, když je nějaká třeba složitá dopravní situace, tak ten projektant navrhne, že se to dá řešit takhle nebo takhle. A jsou to prostě ty věci, které se veřejně projednávají. To, že si projektant dělá nějaký pracovní varianty nebo má nějakou škálu řešení, to jsou jiný varianty, to není jakoby varianta řešení projednávání, to o čem. Takže tady jakoby mícháme dva pojmy, který každý trošičku něco jiného. A jinak ta představa je taková, že já bych měl nějakým způsobem načerpat vaše názory, dojmy, jakým způsobem to zákon neupravuje, takže to je jakoby na mě, nicméně by to mělo být jakoby v souladu se zákonem, tak aby to nebylo někde upečený prostě za zády o nějaký neveřejný hlasování zastupitelstva nebo něco takového. A postup je podle mého takový, že projektant si vezme zadání, navrhne řešení a v rámci nějakého veřejného projednání dojdou připomínky, námitky, které se potom vyřizují. A já do toho vstupuji s pořizovatelem s tím, že při vyřizování těchto námitek a připomínek si tlumočím nějaký pravděpodobný názor zastupitelů, tak aby to odpovídalo, řekněme, prosaditelům, aby se vůbec pak ten dokument dal schválit. Jo. Kdybych si tam něco vymyslel svýho, tak to zastupitelé neschválí. Tak. No, k tomu musím zase říct, že v podstatě, byť jste k tomu mluvili docela dlouhou dobu, já absolutně nemám představu, co se při takhle schválení nejednoznačního zadání bude s tím územním plánem dít. To znamená, kdo tam bude vstupovat, kdy tam bude vstupovat, v jaké roli a podobně. Ty jsi řekl, projekt tam navrhne řešení. Takže tady to, jak je to v podstatě zadaný, s těmi mezními cíly, nebo mezními cíly a co, čímkoliv mezi tím, tak my vybereme architekta a zeptáme se ho, tak jak byste to navrhl, co bude teda nejlepší, jo, jak bude nejlepší zapracování těch rozsudků. A já si právě myslím, že tohle mám při tak širokém řešení, který je primárně politické a primárně právní, jako žádný projektant nenavrhne. Nebo respektive ani si nemyslím, že by bylo dobré, aby za obec rozhodoval projektant, jak se zapracují rozsudky. A druhá věc. My jsme se bavili o tom, že vlastně, nebo ty pořád říkáš, chci načerpat dojmy v souladu se zákonem. A to je něco, co je jako ryze subjektivní pohled na to, jak se načerpávají dojmy v souladu se zákonem. My jsme bavili o tom, abychom o tom diskutovali, nějakým způsobem napříč zastupitelstvem. A tam se ten názor nějakým způsobem formuloval, aby se jednalo i s křižovníky, tam se ten názor formuloval, vznikal. No to je bude proces, to není něco, co v tuhle chvíli, já myslím, že spousta z nás na to žádný názor nemá, ale bude se snažit vybrat nějaký řešení, který třeba bude nejlepší pro všechny strany, řekněme, nebo pro obec určitě. A mně se na to nelíbí, že prostě ty
někdy tvrdí, že pravděpodobně budeš tlumočit pravděpodobný názor zastupitelů na základě načerpaných dojmů. Jo, a který jsou podle tebe v souladu se zákonem, takže ty budeš načerpávat individuálně podle toho, když někdo se s tebou potká. Já toto nepovažuji za prostě transparentní proces a z tohoto důvodu, protože vůbec nevím, co se bude s územním plánem s změnou dít dál a ten proces je prostě pro mě strašně jako nepřehledný, nejasný, tak já to nemůžu v tuto chvíli. Já se dovolím na to reagovat. To potom podle vašeho názoru, paní inženýrko, by znamenalo, že všechny územní plány, které se zpracovávají, jsou netransparentní. Protože po zadání, které schválí zastupitelstvo, tak pracuje projektant, který připravuje návrh územního plánu nebo jeho změny. A v tom zastupitelstvo má pouze určeného zastupitele, který na tom spolupracuje. To znamená pořizovatel, určený zastupitel a projekta spolupracovat na nějakém řešení, které potom zastupitelstvo schvaluje. A pokud by takové řešení bylo nerealizovatelné, neschválitelné, tak to nemá význam. Potom by teda muselo následovat další kolo projednávání. To znamená vrácení, pořizovateli a znovu. Takže ty nástroje tady jsou a nemůžete mluvit o tom, že tady se bude připravovat něco netransparentně. Celé pořizování územního plánu je vždycky transparentní, protože se projednává ten návrh. Každý může k němu uplatňovat své připomínky, námitky a stanoviska. Takže to není jenom dohoda zastupitelstva a křížovníků, je to dohoda o celospolečenském významu té změny územního plánu. Protože to tady je samozřejmě to je život města. A nemůžeme říct, dneska ani tam ten důvod není k tomu, aby obsah řekl, jakým způsobem budou rozsudky nebo zájmy města řešeny. Je tam napsáno, kde jsou mantinely, mezi kterými to řešení se má najít. A to je potřeba, aby na tom pracoval projektant, protože projektant bude odůvodňovat samozřejmě lepší, než to bylo teďkom, proč se vypustily plochy, proč se nerealizovaly, nebo proč se v jakém rozsahu se tam uplatnily ty plochy. Takže transparentní to rozhodně bude, to nemůžeme říct, jestli to tady budeme dělat někde za zády. Děkuju. Děkuju. Já bych to ještě doplnil. Myslím si, že naopak projektant je ten kompetentní, který prostě navrhne ten první návrh. A prostě protože bude mít k dispozici ty rozsudky, zná možnosti odůvodnění, ví například, jestli to, které kroky jdou lépe odůvodnit, které nejdou lépe odůvodnit, protože on je tvorcem toho odůvodnění a jeho odbornost jaksi je to, co říká, že ten krok bude kompetentní. Zná prostě, co, zná zákon, zná soulad s ním a tu stabilitu toho odůvodnění on dokáže určit. Proto prostě on je ten, který navrhuje, on je ten garant, že ten profesionál, který navrhuje to řešení. Jo? A jinak ty zastupitelé opravdu nejsou v poloze absolutních vládců nad tím. Je to, ten územní plán není jako jenom o rozhodnutí zastupitelů, jak by to chtěli. Jo, je to prostě, vlastně do toho můžou vstupat všichni od dotčených orgánů po veřejnost. Jo? Takže jak si ten o nějaký prostě střed názorů, střed zájmu, každý že prosazuje ten svůj zájem, což je zcela legitimní a mělo by vzniknout takové řešení, které vlastně je pro všechny nějakým způsobem akceptovatelné. No, mám k tomu slovo, je to úplně neuvěřitelné, že tady na to vůbec nikdo nereaguje, jo? Jako jestli, že teda tady pán Vík řekne, že rozhodnutí o tom, jak se zapracuje rozsudek, bude tvořit projektant, který si město vybere, tak úplně nevím, jak co si jako o tom má myslet.
jestli to teda považují ostatní zastupitelé za cestu, že teda bude rozhodovat politické rozhodnutí de facto týkající se rozsudku, že to bude rozhodovat projektant, tak pro mě tam jako, já nevím, co tomu jako mám jako říct, jo. Já pořád se vracím k tomu, že si říkám, že role, že jakoby tak i to, co říkal pan Vich, že určený zastupitel je jediný, kdo komunikuje při té fázi jakoby tvorby územního plánu. Ale určený zastupitel není nějaký rozhodce, který ty věci může rozhodovat. On musí se zabývat, a to si sám napsal, to tě cituji, návrh řešení vlastně přenáší jakoby, jak to tam, přesně tě cituju, ten určený zastupitel se podílí na tvorbě, respektive pouze přenáší informace od zastupitelů k projektantovi a pořizovateli. Z toho, co pan Vich řekne, to vypadá, že jakoby jediný, kdo do toho vstupuje, je určený zastupitel po svý vlastní vůli, ale tak to prostě není. Jo. A pak ten proces přesvědčí, pokud se do toho na tom podílí, jako určený zastupitel, projektant a pořizovatel, tak se ten proces stává externě, jakoby, je tam korupční potenciál, jak řečeno, protože jako není možný, aby tři lidi rozhodovali docela zásadní věci, jo. Takže prostě na mě ne to. Tady prosím o reakci, já bych fakt tomu taky řekl. Jenom krátká reakce. Ani projektant, ani pořizovatel, ani určený zastupitel nepřijímají ten územní plán, přijímají ho zastupitelé. Oni v podstatě tvoří nějaký návrh a ten buď zastupitelé přijmou, nebo ho nepřijmou. Jo? Takže to není jako, že kdo projektant rozhodne, jak to bude a tak to bude. Prostě když ten návrh udělá neakceptovatelný, tak ho zastupitelé nepřijmou. Zrovna tak, když ten návrh udělá prostě technicky špatně, tak to bude blbě. Jestli ten návrh prostě bude v rozporu s právními předpisy, tak to bude taky špatně. Nebo když to bude v rozporu s rozsudkem toho soudu, tak to bude taky špatně. Jo? Takže nepřijímá to, nebo nerozhoduje o tom projektant. Ten jako v zastupitelstvu navrhuje, dostanete návrh bodu, návrh usnesení, vy ho nemusíte přijmout. Jo? Je to prostě vaše jakoby rozhodnutí. Vy zastupitel za to zodpovídá, nikoli v projektant. Jo? Takže nesměšujme ten, kdo jakoby navrhuje to řešení, protože si myslí, že je dobře a že je nějak jakoby projednaný a koncentruální s tím, kdo rozhodne a má za ní odpovědnost. Řekl si korespondence, která byla teďka těsně před zastupitelstvem, která navrhuje vlastně nějakou neveřejnou schůzku zastupitelstva, kde by se došlo k nějakým konsenzuálním názoru, nebo jak to mínila? No ne, jsem se tam zdenky. Ale zastupitelstvo nemůže rozhodovat neveřejně. Hele, to je otázka, co je rozhodování, ale někde ten názor vznikne, jak jako rozhodnout. Jo? A teď jako já pořád nechápu, kde teda vznikne, když se na to nebudou podílet křižovníci, nebudou se na tom podílet zastupitelé, nebude se jet. Tady mluvíme o konsenzuálním rozhodnutí. A vy chcete konsenzuální rozhodnutí s vyloučením zastupitelů, s vyloučením křižovníků, v čem je potom konsenzuální? Ale vždyť nikdo z nich není vyloučen z toho. Prostě všichni můžou dát připomínku a námitku a ta námitka se transparentně vypořádá, zapracuje podle odůvodnění. Ale všichni do něj můžou vstoupit stejným jako ve stejných právech. Nikdo by neměl být žádný občan, ani křížovníci, ani prostě zastupitel by neměl být jaksi byt, ale nikdo by neměl být zvýhodněn. Tak to jako vnímám já, jo. A tohle je nějaký proces, který to jaksi umožní, jo. A nevím, co k tomu. Přesedal se Tomáš, pak Bebej. Mám asi
rozhoduješ nebo zadáváš podle pravděpodobného názoru zastupitelů. Já bych se hrozně rád zeptal na mechanismus zjišťování tohoto pravděpodobného názoru. A myslím, že když tady mluvíme o nějaký třeba společný setkání se nad nějakou verzi územního plánu, nám jde jenom o informace, v jaké jako fázi se to jako nachází, to rozhodování, a ne o rozhodování o jednotlivých regulativech. Nám jde jenom prostě o nějakou transparentnost. Jo, děkuju. Jenom bych chtěl říct, že teda tohle je trošku v rozporu s tím, co jsi mi napsal v tom mailu. Tam prostě váš požadavek byl, že byste si chtěli sejít jako zastupitele a tam rozhodnout o tom, kam se budeme ubírat. Já to prostě chápu tak, že určený zastupitel by měl být hlasováním jako zaúkolován, jak má prostě předávat informace. Tak podle mého názoru to takhle dělat nejde, protože zastupitelstvo za první to tak i v souladu s tím, co jste dostali vy od té kanceláře Frank Bot, nebo jak se jmenoval, tak tam to máte úplně jasně napsané. Prostě zastupitelé do toho vstupují jenom nějakých okamžicích, které jsou daný zákonem a tam o tom rozhodují. A když tam vstoupí kdykoliv mezi tím, tak je to prostě překročení pravomoci toho zastupitelstva. A určený zastupitel ještě navíc oproti těm jiným zastupitelům při tom vyřizování může tlumočit nějaký jakoby názor, který nějakým způsobem načerpal, přičemž zákon neříká jak. Já říkám, nebo navrhuju, nebo jsem říkal, tak, že kýmkoliv promluvím o jeho názoru, můžu se mu pokusit vysvětlit, říct nějakou historii. To je podle mého jakoby věc, která je zcela legitimní a jaksi názor zastupitelů to potom mohou názor zastupitelů nějakým způsobem sdělovat dál, ale odmítám prostě nějaké hlasování, nějakého neveřejného zasedání, prostě zastupitelstvo musí být veřejný a nemůže hlasovat o bodech, které mu nepřísluší. Jo, to myslím si, že to je úplně mimo debatu. Tak Pepa Ježík se hlásil a pojďme už tu debatu směřovat závěru. Já bych poprosil možná pak ještě o nějaký shrnutí pana Jiřína Micha, co tady padlo, jestli to, co říká Filip, jestli skutečně tak. Potvrzení ze strany pořizovatele a teďka to slovo panu Jiřínovi Škodovi. Dobrý večer. Já bych měl asi tak jako dvě připomínky a takový dotaz na Zdeňku. Jak jsem psal ty komunikace, která probíhala dneska odpoledne, tato diskuze už tady je řešená, já jsem napsal 100 let, to není, ale prostě asi 10 let, o tom, jak to má být procesně. V podstatě jak v Černošicích, tak pan Mích nás ubezpečovali, že tento postup je ten správný, souhladný se zákonem. Nejsem pro jakékoliv neveřejné jako zasedání zastupitelstva, kde budeme něco rozhodovat, takže prostě s tím, jak si vlastně nesouhlasím a tenhle postup, co tady je, tak byl vždycky popsán, že je ten správný. Z hlediska obsahu, a to potom bude ta otázka na Zdeňku, že si nebudu, nebo respektive, aby ona potom odpověděla, jak by teda to zadání mělo vypadat, já k tomu ještě pak něco řeknu, ale technicky to zadání tady je jakoby jasný. Já si dovedu prostě představit tu situaci, že všichni zastupitelé, kteří jsou, tak jsou nějakým způsobem odpovědní v tom smyslu, že teďka další rozhodování bude o tom, aby teda už žádný další spor s křižovníky ani z marketplace jako neměli, to znamená, jakoby ta tendence, kterou teda se Filip ptal, že teda bych chtěl slyšet třeba názory, tak aby mu to mohl dál ventilovat k tomu projektantovi a panu Míchovi, tak jako tomu já to rozumím prostě, takže když jako on se seznámí, že třeba, já nevím, 10 zastupitelů jako preferuje to, aby už prostě s křižovníkama žádný spor kdy nebyl, no tak bude Filip jako říkat, prosím, pokračujeme v tom, aby teda se ty pozemky vrátily třeba do toho původního stavu a
varianta, když by zastupitelstvo bylo většina k tomu, že ne, že to necháme jako ono budu, že to akorát to potřeba lepší důvodit, no tak je to taky jako cesta, která tam může být. Jo. A teď ta otázka k tomu, která vlastně z tohoto vyplývá, jako teď v té fázi, ty bys vlastně chtěla to zadání teda specifikovat do té podoby, že bys chtěla teda, ale jestli to tak je, říct, tak už teďka máme řešení, jak to uděláme a udělejte to takhle projektante. Jako, tohle jako je tady teďka chybí, jo? Protože jako, pokud bys to takhle jako chtěla udělat, tak vlastně nemusíme už dělat žádný další procesy a je to prostě daný, takhle to bude, takhle to schválíme za rok, za dva, nebo už prostě proběhne ten proces a vlastně už to teďka zadáváme. A tohle mi zase nejde vlastně s tím, co říká pan Vík, že vlastně ten proces toho územního plánu není jenom o tom, že vlastně tady něco navrhne projektant, ale musí projít všema připomínkovými řízeníma v rámci těch dotčených orgánů, tak vlastně to by se jako najednou utratilo a bylo by to úplně zbytečný. Jo. Takže já mám jenom tu otázku, jako jak by si představoval, aby to zadání vypadalo. No. A jinak teda to je všechno. Děkuji. Takže já to asi dovolím teda ještě nic. Jo, tak poprosím teda o rychlou reakci Zdeňku a pak podívání Jiřina Vejka. Já bych asi neměla nic, myslím si, že varianty byly obě, jo. Jednakže to, jakoby, že to je zadaný přesně, už jakoby na nějaké rozhodnutí, ale spíš obsáhla jsem to i toho mailu, že v této fázi úplně nejsme a že to jako samozřejmě má to svý negativa. Jo, takže určitě i to zadání tak, jak je, já bych ho podpořila, aby s tím neměla problém, ale já prostě nemám vůbec žádnou záruku, jak ten proces dál bude pokračovat. Protože my se tady bavíme o nějakém konsenzuálním rozhodnutí, ale jakoby v tom konsenzuálním rozhodnutí by teda pro nějakou veřejnosti, pořizovatele, určitě zastupitele měly být v takovém specifickém případě určitě i jakoby subjekty typu křižovníků a subjekty typu zastupitelů. A tohle prostě jsem pochopila, že Filip z té korespondence rezolutně vyloučil. Že prostě, takže já se zeptám, s kým se třeba ty křižovníci mají sejít? S projektantem, s určeným zastupitelem, s pořizovatelem, nebo mají vyvolat zkusku na radě, nebo kdo by měl být ten styčný bod, s kým se teda bude jednat, jak to bude vznikat celý tohleto. Protože já mám dojem, že my se tady bavíme, co všechno jako zastupitelé nemůžou, fakt, že oni to schvalovat budeme a že když, tím, jakoby, když nebudeme spokojeni s tím výsledkem, tak to samozřejmě neodsouhlasíme. Ale to není žádné řešení, to pak by mu se vracelo zbytečně zpátky a tak dále, takže cílem je, aby vznikl takový návrh změny územního plánu, aby ho všichni zastupitelé nebo většina mohla schválit. A když jakoby nebudeme žádným způsobem jakoby do toho procesu jakoby vloženi, tak nemůžeme ho nějakým způsobem ovlivnit až kromě toho finálního hlasování. A to samou o sobě nepovažuji za prostě úplně šťastný, protože tam jich, jakoby se dostáváme do toho rozporu mezi tím, co ten určený zastupitel může a co by měl být jako na základě nějakého toho těch názorů většinových zastupitelů a po hlasování. O jednotlivých věcích jsme neříkali vůbec nic, my jsme se bavili o diskuzi. A myslím si, že diskuze na úrovni zastupitelů, případně křižovníků, je naprosto legitimní, není to nic nezákonného. Filipe, chceš reagovat? Pak se hlásil pan Jiří Bych. Já myslím, že ten příklad konkrétně třeba teda s tím pozemkem křižovníků byl dobrý. Jo? Mě právě šlo o to, jakým způsobem, jakým mechanismem určitý zastupitel zjistí, že 10 zastupitelů je pro tu a nebo onu verzi třeba by návrhu toho zpracovatele. Jak to zjistí, aniž by, aby o tom věděli ostatní zastupitelé, jaký je třeba rozložení toho názoru. Jo? Jako, bude to zjišťování proaktivní ze strany tvojí, Filipe, nebo proaktivní ze strany nás? Jaký je ten mechanismus? Jo, o to jde. Díky. Ten proces toho zjišťování se vám navrhl, takže můžete, no. A tak obecně
Samozřejmě já vás nemůžu nutit do nějaký jakoby reakce, jo? Je to prostě vaše zodpovědnost jako zastupitele, který dostal hlasy od voličů a nějakým způsobem je zastupuje, a když je nebude zastupovat, tak je to prostě jeho vizitka, takže předpoklad. A je to tak v každém bodě, o kterém hlasujeme. Není to jenom o územním plánu, je to jakékoliv rozhodnutí zastupitelstva. Jestliže vás to bude zajímat, budete si zatím, budete si schánit informace, říkám, já jsem tady tomu jsem otevřený. Ale jaksi nebudu na vás klečet a prostě každý týden vás upomínkala, jako abyste mi něco řekli. Jo? Takže to a samozřejmě čím víc budu mít informací, tím asi to jako nějaký ten můj vstup do toho bude přesnější. Nicméně, teda nesouhlasím s tím, že by se do toho mělo vstupovat nějak mimo ten systém toho celého prostě zpracování územního plánu. Ten má jasně daný, kdy kdo do toho může vstoupit a tam je třeba do toho vstoupit, ale ne tak, že prostě někdy někdo jakoby pokoutně půjde za projektantem a řekne mu, udělejte to takhle, protože my si myslíme, že to takhle bude. Tak to prostě není. Jo? To je prostě nějaký jasně daný proces právě proto, aby byl kontrolovatelný a veškerý odůvodnění všech kroků jsou zaznamenaný v tom čistopisu. Jo, takže já myslím, že se pořád takový točíme na místě. No. Zdeňko, pojďme už to směřovat ke konci, protože se cítím, jestli točíme od toho. Prosíte o tvůj komentář a pak o nějaké závěrečné slovo pana Jiřího Rycha. Já tam musím jako reagovat na to jít mimo systém, takže jako sejít se jako zastupitelé někde a diskutovat o něčem je špatně, to je mimo systém, ale jít tobě na kávu jeden po druhém a jako něčem rozhodovat, to není mimo systém a zároveň přiznává, že to nemůžeš rozhodovat ty sám. Jo, takže prostě to je jako opravdu jenom to jsou takové niance, jo, a v podstatě a jako já řeknu za sebe, já za první ten názor tohle mi nemám. Ten názor bych nazývala stylem jakoby konsenzuální řešení co nejlepší pro město a to je výsledkem nějakého procesu, ale druhá věc je ještě, co jsem chtěla zmínit, prostě příklad, jo, jako vím, jak ta praxe bohužel byla a v tom minulém územním plánu a vím, že prostě bylo rozhodnutí, které mě se třeba velmi týkalo, že se v poslední fázi územního plánu změnil regulativ mého souseda jako v podobě absolutní výjimky v poslední fázi územního plánu a jako ten soused dostal výjimku z regulativu a jako jediný do Břichovicí si může postavit na podměreční parcele. A já se ptám, jako, jakým způsobem tam taková věc vznikne. Když ten člověk za tebou přijde a řekne ti, já to chci, je to, protože mě to zhodnotí pozemek o 8 milionů, tak prostě to tam má. Já jsem za tebou nepřišla a vyjádřit jsem se k tomu nemohla a byl to v poslední fáze, kterou jsem zažalovat nemohla. Nebo mohla bych ji zažalovat, což jsem zase nechtěla. Jo, takže já jenom říkám prostě, že takovýhle způsob, řekněme, tvoření navnímávání názorů je prostě těžce jakoby netransparentní s obrovským korupčním potenciálem a že to taky není jako cesta, kterou bych viděla jako správnou. Já jedinou chvíli, kdy do toho můžu nějak vstoupit, je při vypořádávání námitky nebo připomínky toho dotčeného, který prostě podá a ve chvíli, kdy to vypořádáváme s pořizovatelem, tak já můžu tlumočit něco, co jsem navnímal, nebo co si myslím, že třeba prosadit, jako, že když zastupitelstvo tak bude hlasovat, tak to vlastně bude nějakou jeho většinovou vůli si zobrazovat, vyjadřovat. Jo? Samozřejmě projektant
to nemusí vzít, jak, ani on nemusí to takto zapracovat. Prostě to nezapracuje třeba s odůvodněním, že je to zcela protizákonný, nebo s nějakým jiným odůvodněním. Jo? To je prostě jeden vstup můj v rámci pravomoce určeného zastupitele, ale nemůžu prostě jít za projektantem a někde mu jako vysvětlovat a někde něco, že prostě se někdo se mnou domluvil. Samozřejmě prostě určení zastupitel je v tomhle tom pod jako nějakým drobnohledem, ale je to asi nějaký, a teďka nevím, ten zákon jsem nepsal, ale předpokládám, že je to nějaký jakoby prostě systém, kdy se alespoň do jisté míry zájmy toho města daří promítávat do tvorby toho územního plánu. Nicméně to je můj dojem, že jako nejsem tohle jsem odborník. Ještě jenom bych chtěl říct, jako, že z mýho pohledu je důležitá právě ta nějaká stabilita. Takže třeba mám tady nějaký názory, když mi někdo řekne, že jsou špatný, ukáže mi, že to je právně nestabilní, já jako chci to dělat právně stabilně, nechám si poradit od pana inženýra, protože si myslím, že to je profík a prošlo mu spoustu, jako územním plánem spousta, rukama spousta územních plánů, takže jako, není to tak, že můj názor je neprůstřelný, ale to jsou prostě moje zkušenosti. No. Když jsi chtěl zareagovat, Michal Pánek, předám vám. Já se to taky pokusím nějak shrnout jenom tady můj pohled na věc pro paní Klimkovou. Tady my schvalujeme vlastně ten obsah změny číslo 2. To je vlastně takový zadání pro toho projektanta, kterým on se má řídit. Tam je v podstatě v požadavcích, který schvaluje zastupitelstvo, tak tam je řečeno, držte se rozhodnutí soudu, který byly vydaný a tak dále. A je to vlastně v tomto zadání všechno daný. A pokud by se ten projektant měl úplně s tím dorozejít, tak bude v nesouladu s tím zadáním, který teďka schválené jako zastupitelstvo. Vaše námitky, které tady jsou, tak v podstatě, když bych je měl promítnout do nějaký právní roviny, do nějaký roviny tady v podstatě ze strany zastupitelstva, tak by znamenaly upravovat to zadání. Jo? To znamená, kdybyste musela říct, upravte to zadání, že to zadání přijde nepřesný, špatný a tak dále. Ale to jste měla přijít s tím, jsem zastupitelstvo a přinesem prostě protinávrh, ve kterém řeknete, ano, tato změna, tohle co zadání má vypadat jinak, protože tady se mi něco nelíbí, ale jestliže soud nám řekl, musíte se prostě tomu, co jste rozhodli, nesprávně, nebo takhle ten územní plán nesprávně, musíte to opravit a zadání říká, pošle si těchto rozsudků, tak tam, já tady už teď dvakrát opakovala slovo, který si myslím, že je až urážený teda pro Filipa, to se ho chci zastat po korupčním potenciálu. Jo. Víme, že Filip dělá tu práci dlouhodobě, nikdy nikoho nenapadlo o tom, že by tady nějakým způsobem, nepůsobí tady ani v Hřichovicích, že by to nějakým způsobem mohlo, prostě to tak bych poprosil, jestli byste nepoužíval takovýhle výrazy, protože to působí prostě velice špatně. Jo. A jestliže teda chcete změnu toho zadání, tak jste ji měla navrhnout. A jinak potom, jestliže se ten projektant bude držet toho zadání a bude toho co dělat, tak se dostaneme k schvalování jeho návrhu, který on udělá podle toho zadání. A pokud tam budou nějaké nuance, tak ty on probere prostě s pověřeným zastupitelem, jak se jmenuje, jak se jmenuje. Jo? Takže pak další vaše vyjádření mělo být teďka k zadání, anebo potom, až bude hotový ten návrh. Jo? Takže to je můj pohled na věc. Neříkám, že stejně jako váš, ale prostě takhle to vidím já. Teďka vy vlastně nepřinášíte ten návrh, jenom říkáte, jestli vám to nelíbí. Tak jste měla přines návrh, o kterém by se hlasovalo jako proti návrhu a mohli bychom tady na vnitřní mluvit, ale tady já nevidím ten cíl, čeho chcete vlastně dosáhnout. Já bych už tady poprosím o statu závěrečné slovo pana inženýra Vicha a o jeho názor nebo doporučení, jak projednávat a jak vyčerpávat názory zastupitelů. Takže
protože tam řekli, že vlastně systém tvorby toho zeměplánovací dokumentace, to je určitý systém. A ten systém říká dneska, že má zastupitelstvo schválit obsah změny. To znamená stanovit požadavky pro projektanta, kterým asi mají zabývat ten projektant. A schválilo si určeného zastupitele, který bude neustále teda spolupracovat v případě toho, že je potřeba hledat to řešení. A určený zastupitel, kterého jste si zvolili, tak představuje určitý formu názoru toho zastupitelstva, protože je nesmysl, aby jsme přivedli územní plán k vydání a zastupitelstvo neschválilo. Proto tam je ten určený zastupitel, který vlastně působí jako zkrátka pojítko mezi pořizovatelem, a to chci připomenout, že pořizování se dělá v přenesené působnosti, je to výkon státní správy, do kterého nemůže zastupitelstvo vstupovat, zkrátka. Vstupuje do ní v určitých fázích, a to je v momentě, kdy se schvalují požadavky, co má projektant řešit. Protože projektant odpovídá z hlediska své autorizace o obsah, správnost a úplnost toho řešení, protože ho taky odůvodňuje, aby se o tom mohlo projednávat. A určený zastupitel, ten představuje ten určitý názor zastupitelstva, který je potom důležité při tom vlastním vydání, při té realizace té změny. Takže zastupitelstvo teď, ten obsah, to zadání, které bylo řečeno, to musí být stanoveno dostatečně volně, aby to řešení nepředurčovalo. Tady není účelem obsahu, aby řekl, takhle to bude, to jsme nemuseli už vůbec projektovat. To můžeme dát nějakému inženýrovi, který nemá ani autorizace. A může to namalovat. To si namalujeme tady. Ale tady je potřeba s tím materiálem pracovat, ale i pracovat s rozsudkama, aby se seznámil s odůvodněním, aby taky sledoval to, co se sledovalo tím předchozím územním plánem. Proč se ty plochy vypustily? Jaký byl třetí názor, jaký byly důvody? To všechno se musí, ten projekt se tím musí zabývat, protože to nebude vůbec jednoduchá úloha. A ten výsledek je potom předmětem teda toho rokování a projednávání a předkládání zastupitelstvu. V případě, že po dohodě na základě vyhodnocení výsledků veřejného projednání se zjistí, že to by zastupitelstvo nevydalo, tak ve spolupráci s určeným zastupitelem, jak ukládá zákon, zkrátka bude rozhodnuto o to, že se to projedná znova, že se to podstatně upraví ten návrh, ty procesy tam jsou, ty mechanismy při té tvorbě územního plánu. Takže zastupitelstvo se předkládá materiál, který je konsenzuální tak, aby teda byl většinou zastupitelů schválen. Nemusí samozřejmě to řešení vyhovovat všem, jako to bylo u územního plánu do Břeclavic. Děkuju. Tak já děkuju a já bych velmi apeloval, abychom přistoupili už k samotnému hlasování o obsahu změny čísla územního plánu, protože opakujeme stále dokola to samé a jednáme, nebo to, o čem se bavíme, je nějaká další fáze, jak načerpá vlastně názory zastupitel, ale ne to samotné zadání. A k tomu samotnému zadání, respektive obsahu, omlouvám se, nepřišla jediná připomínka zastupitelů. Poslala si připomínky a to máme zodpovězené. Takže já poprosím navrhovatele usnesení, aby přečetli návrh. Návrh usnesení Z0724. Zastupitelstvo města Dobřichovice schvaluje za prvé obsah změny číslo 2 územního plánu Dobřichovic. Dále také je obsah změny číslo 2 podle paragrafu 6 odstavce 5 písmena F a paragrafu 55a zákona číslo 183 z roku 2006 sbírky o územním plánování a stavebním řádu, stavební zákon. Ve znění pozdějších předpisů dále jen stavební zákon
s použitím paragrafu 334a zákona číslo 283 z roku 21 sbírky. Stavební zákon ve znění pozdějších předpisů uvedených v příloze tohoto usnesení. Příloha obsah změny číslo 2 územního plánu Dobřichovic z února 2024. Zastupitelstvo města Dobřichovice bere na vědomí za prvé stanovisko Krajského úřadu Středočeského kraje odboru životního prostředí a zemědělství číslo 1015004 z roku 24 KUSK ze dne 19. února 2024 k navrhovanému obsahu změny číslo 2 územního plánu Dobřichovic zajištěné pořizovatelem podle paragrafu 55a odstavce 3 stavebního zákona jako příslušného orgánu ochrany přírody a orgánu posuzování vlivů na životní prostředí, kterým byl vyloučen významný vliv na evropsky významnou lokalitu nebo ptačí oblast, nepožaduje se zpracování vyhodnocení vlivu změny číslo 2 územního plánu Dobřichovic na životní prostředí. V uvedené příloze 3 obsahu změny číslo 2 územního plánu Dobřichovic. Tam je malá chybička, příloha číslo 7 obsahu změny číslo 2. Stanovisko Krajského úřadu Středočeského kraje, odboru životního prostředí a zemědělství číslo 1015004 z roku 2024 KUS ze dne 11. února 2024. Za druhé, stanovisko Agentury ochrany přírody a krajiny České republiky zprávy HKO Český kraj číslo 1/SR 0386/SC/2024-2 ze 20. února 2024 k navrhovanému obsahu změny číslo 2 územního plánu Dobřichovic jako orgán ochrany přírody příslušného na území HKO Český kras, který byl vyloučen významný vliv na evropský významnou lokalitu nebo ptačí oblast ležící na území HKO Český kras. Uvedené v příloze 4 obsahu změny číslo 2 územní plán Dobřichovic. Příloha číslo 8 obsahu změny číslo 2 stanovisko Agentury ochrany přírody a krajiny České republiky zprávy HKO Český kraj číslo 1/SR/0386/SC/2024-2 ze dne 22. února 2024. A teď zastupitelstvo města Dobřichovice ukládá starostovi města za prvé zabezpečit zpracování návrhu změny číslo 2 územního plánu Dobřichovic v souladu se schváleným obsahem změny číslo 2 územního plánu Dobřichovic a v návaznosti na změnu číslo 1 územního plánu Dobřichovic, kterou byl územní plán Dobřichovic převeden na jednotný standard územních plánů. Za druhé, předat dokument obsah změny číslo 2 územního plánu Dobřichovic po jednom vyhotovení městu Dobřichovice ke zveřejnění a zhotoviteli návrhu změny číslo 2 územního plánu Dobřichovic. A za třetí, podat Krajskému úřadu Středočeského kraje návrh na vložení registračního listu za etapu obsah změny číslo 2 územního plánu Dobřichovic do evidence územně plánovací činnosti. Takže já děkuji za navržené usnesení a dávám hlasovat. Kdo je pro takto navržené usnesení? Je někdo proti? No. A zdržel se? 3. Děkuji. Takže usnesení bylo přijato. Děkuji a tímto tady přistoupíme k dalšímu bodu, což je směna pozemků za účelem umožnění stavby okružní křižovatky. To je bod velmi úzce navazující. To je bod úzce navazující vlastně na to, co jsme teďka schválili, což je obsah změny číslo 2, která se ve své části tomuto tématu také věnuje. Naskytla se možnost, že kraj realizuje v rámci rekonstrukce Pražské ulice kruhovou křižovatku.
křižovatku na křižovatce ulic Pražská, Vítová a Karlická. A tato křižovatka může být realizována pouze za podmínky, že se zde přítomným panem Pecharem, kterého zde vítám, uzavřeme smlouvu o směně části jeho pozemku, bez něhož by se tam ta křižovatka dle stávající platné stavební normy nevešla. Změní je za kus parku. Jedná se o 54 metrů čtverečních, s tím, že vlastně park v současné době jakkoliv není jakkoliv využitelný jako stavební pozemek. Takže ta navržená smlouva zohledňuje to, že město se zavazuje do určitého data změnit územní plán na této části pozemku tak, aby vlastně se těch 54 metrů čtverečních stalo tím pozemkem stavebním. Je to tam uvedeno ve dvou odstavcích toho návrhu smlouvy, nebo ve dvou paragrafech. Je tam datum, že pokud se to nepodaří do poloviny roku 26, což dle mého názoru je poměrně dostatečná lhůta, ale pokud by se to nepodařilo, tak panu Pecharovi zaplatíme jako město 1 000 000 Kč. S tím, že ale už změna územního plánu bude v takovém běhu, že se to podaří schválit do konce roku 2007, tak pan Pechar je povinen nám tuto částku vrátit, ale smí si ponechat úroky. Čili vlastně tam máme, dá se říct, čas na schválení té změny číslo 2 územního plánu, dá se říct 2¾ roku, což je na mého názoru velmi dostatečná doba. Pokud by se to nezadařilo, tak tedy panu Pecharovi zaplatíme tu částku, ale pořád nám zůstane vlastně pozemek, na kterém v té době doufám, že bude stát kruhový objezd. Pokud by se nepodařilo zařadit ten kruhový objezd do projektu kraje a do termínu, tuším, že tam listopad letošního roku by tento záměr padl, tak to je také v té smlouvě ošetřeno a vlastně ta smlouva by se taky zneplatila, respektive stala se neplatnou nebo neúčinnou, protože by vlastně ten záměr, pro který vlastně tu změnu činíme, nevyšel. Takže to je tam taky pamatováno. Čili dle mého názoru po konzultaci s naším právníkem, právníkem pana Pechara, toto je konsenzus, na kterém jsme dospěli a byl bych rád, abychom tuto směnu pozemku dodáhli do konce, protože ta okružní křižovatka by strašně pomohla provozu na této lokalitě. Když se tam přijdete podívat ráno, když vozí rodiče děti do školy, tak tam vlastně je dopravní zácpa. Spousta lidí pak se snaží, protože už tam nechtějí čekat, objíždět to místo přes Dědinu, což zase vyvolává nevoli občanů, prostě, kteří bydlí na Dědině. A ten kruhový objezd by velmi napomohl vlastně plynulému provozu ve špičkách hraní a odpolední v tomto místě. Já tam vlastně denně to vídám, protože jsem na úřadě a mohu potvrdit, že tam ráno, když se to podaří, tak brzo přijít do práce a když to páně odpoledne, ta špička je opravdu veliká. Jsou tam občas i naposledy asi 2 nebo 3 roky na zpátek příjemné dopravní nehody právě pro to, jak je tam to doprava koncentrována. Čemuž by opět ta okružní křižovatka odlehčila. Takže tolik té smlouvy s panem Pecharem. Pan Pechar tady je, že pokud to schválíme, tak vlastně budeme to moct posunout dál podpisu a především budeme moct dát tam ještě pokyn projektantovi, aby ten kruhový objezd doprojektoval a
do plánu té investice, která už se velmi blíží. Takže tolik na úvod, byly tam nějaké dotazy, Zdeňko? Já chci poděkovat, že se touhle složitou problematikou zabývala, že v podstatě vrátila do hry ten klubový objezd, který ve chvíli, kdyby ho už jako kraj začal tu pražskou upravovat, tak už by asi se nikdy nezrealizoval, si myslím. Takže já třeba si myslím, že je to jako kus práce, což oceňuju, a že jsou tam samozřejmě nějaké kompromisy, protože je to složité, ale jako já tohle věc ráda podpořím, aby tady ta šance, která samozřejmě ještě pořád nebude 100%, ale snad se podaří zrealizovat. Děkuji. Tak jsou tam nějaké další připomínky. Máme tady i teda druhou stranu smluvní pana Pechara. My už teda děkujeme, že po nelehkých jednáních a podařilo se dospět ke kompromisu. Nějaké připomínky další nebo dotazy, tak poprosím o přečtení návrhu usnesení. Návrh usnesení Z 03/7/24. Zastupitelstvo města Dobřichovice schvaluje smlouvu o směně pozemků s panem Jaroslavem Becharem a pověřuje starostu její podpisem. Smlouva je přílohou tohoto usnesení. Kdo je pro takto navržené usnesení? Děkuji. Je někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak, takže usnesení bylo přijaté. Děkuji. Já bych chci ještě tam poděkovat panu Pekaru za spolupráci. A zároveň se uvěřím s pány Ladislavy Vychy. Děkuji. Takže máme přijeto i toto usnesení, děkuji všem přítomným, tady to bylo vlastně rychle. A přistoupíme k dalším bodu. Jíše, který se jmenuje názvy ulic v lokalitě Dlouhý díl. Tuto lokalitu vlastně v nedávné době začal připravovat ke stavební aktivitě společnost BB Invest a zároveň manželé Kratochvílovi. Od té doby vlastně tam už vyrostlo několik domů, máme tady dokonce přítomny dáma a pány, kteří tam již bydlí, nebo vlastní nový dům. A ze strany stavebního úřadu, ale i vlastníků těch pozemků, potažmo domů, přišel požadavek na zastupitelstvo, jenž kompetenci to je schvalování názvu ulic, schválit názvy ulic v této lokalitě, protože pokud mají přiděleno číslo popisné, tak stavební úřad vlastně přiděluje i tzv. Adresní místo, které je definované tady v případě naší obce nebo větších obcí, kde jsou ne pouze čísla popisná, ale i názvy ulic. Tou jménem té ulice a číslem popisným. My jsme tuto tématiku diskutovali v radě, došli jsme tam k jistému konsenzu s tím, že vlastně je tam u jedné z těch ulic návrh variantní, s tím, že tady přišly i nějaké náměty přímo od kteří tam bydlí a od některých dalších občanů, konkrétně od paní Hojbertové a několika dalších. Ty návrhy ze strany občanů vlastnících ty pozemky spočívaly v tom, že bylo hezké, kdyby se některé z těch ulic jmenovaly po slavných českých nebo známých českých ženách. Na druhou stranu v radě vlastně jsme se přiklonili k názoru, pomenovat ty ulice po nebo návaznosti na systém pojmenování ulic, který už tady je, s tím, že vlastně tři z těch ulic jsou prodloužením některých stávajících ulic, které už existují, což je konkrétně ulice Zelená, ulice Březová
nahrazová povolená, tak jsem to správně. V souvislosti s nyní teda probíhajícím konfliktem na Ukrajině jsme se shodli na tom, že ta nová ulice, kde tím žádná výstavba není, ale tam taková páteřní, která by měla procházet areálem bývalého JZD až vlastně směrem do ulice 5. května, kdy se mohla jmenovat Ukrajinská. A ulice, která je v regulačním plánu pracovně nazvaná za archivem, se domníváme, že to jméno je vyhovující a ponechali bychom jej. Ulici, která je v regulačním plánu nazvaná pracovně pod vedením, ty pracovní názvy teda nejsou schváleny, takže to je skutečně jenom název navržení tehdy projektantem. Jsme nedošli k nějakému konsenzu, padly tam názvy vycházející z toho, jak se jmenují okolní, některé okolní ulice, třeba právě zmíněná Topolová, tak tam padl návrh Lipová, anebo protože jde o ulici, která je to jakéhosi oblouku, tak ulice Oblouková. Takže tolik za radu, je tady nějak teda návrh usnesení a obyvatelé se vyjádřili tím právě poslední názvy po slavných Češkách, ale to nakonec vlastně nemělo v radě většinou podporu, nicméně znamená to, že tady vlastně se neprohlasuje nějaký alternativní návrh. Takže tolik na úvod a tím se hlásí projektantů, takže předávám mikro. Jenom ještě upřesnění nějaký věci, proč byly zvoleny tyhle ty názvy, pro upřesnění, který tady nezaznělo. Ta ulice Ukrajinská navazuje zároveň na ulice, které jsou pojmenované po státech, ruská, jugoslávská, francouzská, anglická, americká, takhle jdou po sobě, další by byla ukrajinská. Takže se domnívám, že to splňuje jedno z těch kritérií, který bylo, aby vlastně to mělo nějakou logiku a tím pádem se to dobře zapamatovávalo. To samý vlastně, tato logika byla uplatněna na všechny ty návrhy. To znamená prodloužit, kde lze ulici prodloužit pod stejným názvem, tak tam ji prodloužit za archivem, to je prostě fyzicky za archivem a jediná z těch ulic, ta, která je do té zatáčky, tak za mě právě tím, že je do té zatáčky, takže by byla i složitá nějak orientačně, tak já bych se asi přimlouval za ten název Oblouková, aby bylo jasný, že stejný název platí i za rohem. Jako ty názvy, vlastně, jak jsou zvolený teďka jako v tom návrhu, tak vlastně dávají přesně tu logiku, že tam vlastně, jak ta ukrajinská návrhuje na ty názvy států, tak je jako dobrý. Vlastně pak Březová, Zelená, Okolová, to taky tam navazuje. Já mám pocit, že tam ten dlouhý díl ještě byl nějaký násob Lipovářovaný, ale násob Lipovářovaný, ale v radě pak převážili to. Jako mě by se to líbilo, aby to tam bylo, pak prostě pro obyvatele. Já samozřejmě jako nemám nic proti Zdence Kavlerové jako a těm názvům, ale jenom si představuju, jak ty vaši děti budou psát ty názvy, ty adresy, jak budete vypsát názvy adresy a jako mě to připadá zbytečně, je to dvoustovný, je to dlouhý, že přece tam je jednodušší, prostě, když je to jenom ta ulice prostě Březová, Topolová, prostě v tom krátkém úsledku. Takže já bych třeba byl pro ten dlouhý díl jako to taky změnit jako na třeba tu Lipovou, nebo prostě až to v tom kontextu, ale i ta Oblouková mě vlastně taky připadá rozumná. Ty dvouslovní názvy po významných osobách bych asi nedělal, protože názvy jako po lidech, které máme, no máme tady, máme to na Hručově, máme Gráskou, ale asi bych to tam nedělal, protože i to dvouslovní mě prostě připadá jako nevhodný. Jinak nevím, jestli vlastně zde přítomní obyvatelé toho dlouhého dílu vidí, která je která, tak k té vlastně
ta ukrajinská by byla takto v regulačním plánu vlastně pojmenována spojovací a je to vlastně ulice, která zatím nikdo nebydlí, protože vlastně propojuje budoucí, respektive depodelaté budoucí zástavby, kterou by realizovalo město. Ta za archivem je první za archivem, obloubková je ta skutečně zalomená a pak ta březová navazuje vlastně přes to budoucí náměstíčko nebo barčík na tu stávající březovou a zelená na stávající zelenou a topolová, která je hodně kolmá, naopak na stávající topolovou, která vlastně jde směrem čistině odpadních vod. Tomáši? Já nebudu podávat protinávrh, ale chtěl jsem jenom říct, že mi líto, že ženy neprošly. Mně přijde, že to je fajn vyjádření úcty těm lidem a za druhé má to nějaký jako vzdělávací aspekt. A myslím, že někde není jako špatný vystoupit trošku z dávu a nebýt konzervativní. A to je jen za mě. Děkuju. Prosím. Zhruba v těle kontenci jsme nevím přemýšleli. Myslím, že asi 6 nebo 7 rodin se nás tam dostalo do nějaký mailový komunikace. A nám přišlo fajn, že to bylo hezky, kdyby naše dcery měly nějakou inspiraci v těch návrhů ulic, které budou psát. Když se podíváte široko daleko, tak všude je to pojmenovaný po jakým chlapově prostě na těch dalem na těch ulicích moc neměsí. Takže byl by to asi fajn, a takhle jsme se nad tím zamýšleli. Nicméně v tuto chvíli řeknu, že je nám celkem jedno, jak se to jmenovat, ale opravdu potřebujeme, abychom si mohli už dát adresu. Stojí nás to peníze, a to, že se to posouvá. Takže v tuhle chvíli ten systém, jaký jste tady zmínili, dává smysl, asi si myslím, že nikdo z nás tím nemá problém. Jedině snad ta ulice, ten dlouhý díl, to nám trochu nejde přes zvyklad. A právě dlouhý díl, nakonec to doporučení rady padlo a je tam dva návrhy, oblouková a liková. Oblouková podle tvaru a liková podle toho, že vlastně jsou v sousedství topolová a jabloňová. Dobře, díky. A je to náš národní strom. Takže já teda asi potom bych navrhl hlasovat po jednotlivých ulicích, protože... Jo, a pak se ano. Myslím, že já teda už to vyvazil na zmíněné ulici, která se pracovala na dlouhý díl. Tak za nás jsme preferovali teda tu liku, jako strom, že pan to porád má na hlavě. Jo, určitě. Tak pokud jsou ještě nějaké připomínky, nebo pokud takhle. Já bych v tomto případě jako respektoval názor lidí, kteří tam bydlí. A pokud souhlasíte a pokud není nějaký další protinávrh, tak bych nechal hlasovat o usnesení jako o celku. Je nějaký protinávrh ještě zásadní, tak pojďme si ho říct a pojďme na něm hlasovat. Tak já si myslím, že nikdo se nehlásí, takže Radko, usnesení poprosím o přečtení s tím, že tedy ta ulice, co je to obrázku jako dlouhý díl, by byla jako návrh usnesení ze 04.07.24. Zastupitelstvo města Dobřichovice schvaluje následující názvy ulic v lokalitě Dlouhý díl. Ukrajinská, pracovní v regulačním plánu Dobřichovice Dlouhý díl nazvaná Spojovací. Zelená, pracovní v regulačním plánu Dobřichovice Dlouhý díl nazvaná Nová zelená. Březová, pracovní v regulačním plánu Dobřichovice Dlouhý díl nazvaná Nová březová. Topolová, pracovní regulační plán Dobřichovice Dlouhý díl nazvaná pod vedením. Lipová, pracovní regulační plán Dobřichovice Dlouhý díl nazvaná zalomená. Za archivem, pracovní regulační plán Dobřichovice Dlouhý díl nazvaná za archivem. Děkuji, to je pro takto navržené usnesení. Děkuji, je někdo proti, není tomu tak, takže
Gratuluji. Máme adresní místa. Abych nyní přistoupil k poslednímu bodu, který navrhl Tomáš Kneibl, a sice on se nazývá spolupráce Bedřichovice Manhattan, jenom pro přítomné přesně není to Manhattan ten velký, ale je to Manhattan město partnerské město ve státě Kansas. A Tomáš vlastně převzal po Václavu Kratochvílovi žezlo a vlastně tímto spolupráci s tím partnerským městem se té spolupráci se věnuje a já bych poprosil o referát nebo referenci, co je nové. Děkuji. Já jsem chtěl jenom krátce tady graficky zmínit, co se událo toho předání a zároveň mám tak ještě jednu otázku. Možná, že rád taky ještě něco dodávat z následnosti v naší konverzaci po e-mailu. Já jsem jaksi převzal tu agendu té spolupráci u pana Kratochvíla asi před necelým rokem. Jde o mě a částečně o Honzu Bykšátka, občana Bedřichovic, který má jako osobní vztah, studoval tam a díky své práci na mém dílu a pracovně tam často jezdí nebo několikrát do roka. Možná ještě otázka potom následně, jestli třeba nemá dojít nějakému formálnímu schválení toho předání, tak, ale to teď nechám. Manhattan je řádově větší město, nebo řádově a víc, má 54 000 obyvatel a to je té spolupráci nebo agendě partnerských měst, se tam věnuje jako městský výbor. Takže já případně rád ještě jako budu klidně s někým dalším na tom spolupracovat. Místo předsedkyní tohoto výboru se teď stala Haley Berotek, studentka Kansas University, která tady byla přesně zhruba před rokem, která zároveň vědětně má zjevně české kořeny. To, co se událo vlastně krátce po tom předání, byla její prezentace o Češích v Kansasu v sálu doktora Krista, což bylo v únoru loňského roku. Následně ještě měla stejnou prezentaci virtuální pro školu v květnu loňského roku a zároveň se nám podařilo navázat spolupráci nebo zprostředkovat spolupráci mezi Bedřichovickou školou a Eisenhower Middle School, což je škola v Manhattanu, kam chodí děti. Middle School je 11 až 13 zhruba, takže odpovídající našemu druhému stupni. Ta spolupráce zatím jako rozjíždí, je tam vzájemná výměna nápadů, jak ji naplnit. Já jsem ještě napsal na jaře článek ve našich listů, tak nějak popisující genezi té spolupráce a o Manhattanu obecně. No, my jsme, nebo já jsem rozhodl, jsem psal několik hovorů s Manhattanem, s tím vlastně v rámci zasedání toho výboru. A Manhattan říká, že jsou spousty jako nápadů. My jsme přišli teda zároveň s nápadem té školní spolupráce. A chci se tedy o ty nápady podělit. Jeden z nich je, aby se recipročně v obou městech na nějakém místě veřejném nakreslil, zpracoval mural, který nějakým způsobem symbolizuje to druhé partnerské město. Mluvil jsem o tom i s Andreou Svitákovou, takže to je o tom samozřejmě na zvážení. Není to úplně jednoduchá věc, protože chápu, že jde o nalezení nějaký jako vhodný lokality a vhodné jako by pomalovaná zeď, jako nějaký vlastně výhradní výhled, který symbolizuje, no. Ten další nápad, který vlastně u toho hovoru byla i Andrea, je vzájemná výměna výstava uměleckých děl.
Jmenem by rád uskutečnil už v září tohoto roku. My jsme se vlastně domluvili, že asi nejlepší bylo jakoby začít fotografie, protože ty se případně dají jakoby vyvolat, zadávovat bez toho, aniž by se ty díla museli posílat přes oceán. Jak jsem pochopil z poslední jakoby, konverzace, kterou mě kopíroval předseda toho výboru pro spolupráci, oni vlastně mají jakoby, v plánu ty díla k nám zaslat, ale to už by bylo samozřejmě na jejich náklady. Zároveň je tam jakoby, idea ty díla vlastně nabídnout jakoby, k prodeji nebo jak už tak na výstavách bývá. Ještě jsem chtěl vlastně dodat tady k těm jakoby uměleckým nebo symbolickým zpracováním, ne spíš tomu morálu, že v Manhattanu je vlastně náměstí, kde vlajou vlajky bannerských měst. Myslím, že Michal tam byl na té inauguraci, kde ještě s dalšíma lidma tenkrát. Takže jenom, že jakoby zase recitoročně, že oni vlastně něco z Břichovic mají, my máme vlastně sebou na městě Mnohem, to tak. No, poslední věc, my jsme spolu s Hayley teď vlastně se dostali k přihlašovacím jakoby údajům, všechno jako legálně, k facebookové stránce té vzájemné jakoby spolupráce, která má jakoby sloužit jako takový místo ke sdílení vlastně občanskýmu, ne nutně jakoby na té nejvyšší úrovni. Takže nejde o oficiální kanál, je to spíš právě taková občanská platforma, takže já mám teď taky připravený článek na informačních listů o tom, aby prostě o tom lidi věděli, jak to tam bude a my se to vzájemně budeme snažit aktualizovat. Tak, a to je asi všechno. A ta otázka teda byla, jestli, a zároveň to nevyřešíme teď, jestli město by mělo třeba nějaké, nešlo by o žádné konkrétní sumy, prostě finanční prostředky na uskutečnění výstavy třeba fotografií s umělců z Manhattanu. Já jsem chtěl vyjádřit. Tak já jenom pár slov k tomu, protože já jsem vlastně chtěl moc poděkovat, že se to ujalo takhle téhle té družby s tak vzdáleným městem. Ta tady začala před mnoha lety, tady u toho vzniku byl tady Petr Kaplan, Vašek Radochvíl a vlastně tehdejší rada, Petr nám byl tady v roli tajemníka, a tak vznikla webinární ucáldu, kdy tam zavolal jeden z bratrů do Beninu, zda by se nechtěl v Břichovice sdružit, zavolal tam zrovna tři ráno, zrovna tam seděla celá městská rada, tak se tohle odsouhlasilo. Ale chtěl jsem říct, že to pokračovalo, takhle to byl takový veselý začátek, ale pokračovalo to velice seriózně a my jsme tam nakonec letěli vlastně s Vaškem Radochvílem na takový první setkání, tam oni se nás udělali úplně velkolepým způsobem, teda musím říct, že nás oni takhle, to město má sice jenom asi 50 tisíc obyvatel, ale hned vedle je vojenská základna, která má dalších 50 tisíc vojáků a ty vlastně používají to město, takže je to prostě obrovský, vlastně je to veliké Plzeň, že jo, prostě 100 tisíc lidí. A co se týká třeba dejme tomu porovnání škol, tak tady, jo, my tady máme skoro 4 tisíce obyvatel a tam mají na škole 2 tisíce lektorů, jo, jenom, jo, a 22 tisíc studentů, jo, takže je to prostě jako univerzitní město, který se nabobtnává s tím studiem a tak dále. A oni se nám věnovali tak, že prostě nás přijal ten rektor té univerzity, přijal nás velitel té vojenské základny Fort Riley, což je druhá největší vojenská základna ve Spojených státech. Ten generál s celou rodinou tam stáli nastoupení a vítali nás, pustili delegaci z Břichovic a proto generál tady byl veškerý operaci v Iráku, jo, prostě, takže oni to vzali prostě úplně ve velký, takže jsme tam byli z toho úplně paf. Jo. A musím říct, že ale díky té vzdálenosti to postupně pak ochladalo, jo, prostě tehdejší starosta Ed Klimek, vlastně tam mají trošku jiný systém voleb,
že oni cirkulují velice rychle a vlastně to město vede v podstatě ten management, nevede to ten starost, to je taková jako spíš ceremoniální funkce. A takže to jako tak trošku vykladalo, nakonec se teda tam vznikla ta iniciativa toho místa Flag Plaza, což v podstatě jsou ty prapory, kde vedle americký vlajky a nějakých dvou třech přátelných měst byla ještě vlajka Dobřichovic, kterou jsme tam posílali. Jo, takže jestli tady uděláme nějaké místo, myslím si, že to bude dobře k té spolupráci a pro Dobřichovice je z toho určitě dobrá věc ta, že oni jsou velice nakloněni třeba spolupráci mezi studentama nebo respektive se studentama a pomoct jim třeba, dejme tomu, při dostání se na tu univerzitu kansaskou, že jo, prostě a tak dále, takže to si myslím, že může být velice přínosný a to, že to teda někdo oprášil, tak to je opravdu prostě jako obdivuhodný a vážím si toho, jo, tady, protože my jsme z toho byli takový jako unavený, ono přece jenom po tom nadšení a tohle, a řekl tam, ono přece nevím tu trošinku daleko, taky to nestojí úplně malý peníze, že jo, prostě tak neplatili jsme to tady z obecního, ale platili jsme se dostovali tam každý druhý rok, jako jestli do Francie asi úplně nejde, že jo, jo, prostě, no, takže jsem rád, že se to takhle, a ono asi to bylo možná myšlený, že to v podstatě bude pak žít samostatně na tom a třeba jednou za 10 let možná se ty zastupci toho města navštívejí, prostě tak to může takhle asi fungovat. Takže ještě jednou děkuju, že se to uvěděl, to myslím si, že je dobrý. Já myslím, jestli ještě můžu za mě, já myslím si, že i za rádu by to budeme schvalovat, budou všichni pro, že město na to dál nějaké prostředky na udělání té výstavy, to můžeme brát jako skoro jistou věc. Takže já taky děkuju, že se z toho takhle ujal spolu teda s Honzou, ale ty seš ten hlavní, který to dá. Děkuju taky. Jinak my jsme se samozřejmě bavili i o nějaké potenciální návštěvě, klidně i jako relativně v dohledné době, ale to samozřejmě na další jako domluvě. Ta vzdálenost a i ta finanční náročnost, myslím, že je zjevná jakoby obou stranám, takže uvidíme. Nechci zdržovat, ale přijde člověk starší, tím víc vzpomíná, jo. Tak bych si dovolil jednu krátkou vzpomínku, kdy oni tam mají velkou českou komunitu, že jo, a takže tady třeba například, když tady byl ten starosta, tak my jsme ho dali do Prahy, úplně to dám, a když jsme jeli, tak on furt říkal, jestli by jsme neměli jiné kolačíc, jo. A tady si jako kola se sejrem, nebo nevím, jako co, a to byly koláče, že jo, jako množný čísle, že jo, takže, no, takže jsme ho vzali jako do pekárny, do Mofrofete, úplný, si si pamatujete, pekárny Mokrocí, že Čech přijel v půlnoci v úplný temnotě, že jo, tak druhou chvíli tam zapoukal a tam vyšla paní a dala mu koláče. Tak tam jsme ho vzali. Ten koukal opravdu jak blázen, protože zapoukáme na temnou stodolu a z ní prostě vlezou koláče. A ještě potom oni tam měli jakou soutěž právě takovou, jako jak je to, jak oni tam drží ty, oni tam zpívají národní písně, že jo, který my tady vůbec neznáme, jo, a musí tam kroje, občas jako mají soutěž o tom, jak chtějí nějaký krojit. Udělali volbu Miss, prostě Miss té univerzity, jako českou Miss, tam, jako nevím, jestli jak se to jmenovalo, bylo to snad Queen of University, nebo něco takového, jo. To tak, když se tady hádali, kdy bude doprovázet, že jo, tohle přijela taková Kypra Američanka, že jo, prostě, ale v českém kroji, jo, a takhle letěla celou cestu letadlem a chodila tady po tom kroji a myslela, že takhle všichni chodíme. A vlastně v rámci toho, že tam je zmiňování, že tady je trošičku problém té vzdálenosti, tak jsem vlastně navrhovala, jestli by Dobřichovice nechtěli si najít partnerské město tady v naší sousední zemi Německu, která by byla určitě, co
se týče dostupnosti levnější a aktivní spolupráce mezi školami. Já si to jenom jakoby zatím jenom udělal jako návrh, ale pokud by prostě by tam byl nějaký zájem, tak jsem ochotná tomu věnovat nějaký čas a pomoc prostě najít to partnerské město a nějakým způsobem rozjet tu spolupráci, ale samozřejmě musí tam být nějaký smysl v tom. To znamená nějaká spolupráce mezi školou, nějaké soutěže třeba i vidím tam z těch mě základní umělecké školy, tak by se i tam dalo vyměňovat, podívat se, jak to funguje, ale kde bylo v Rakousku, vlastně celá, dobře, je to vlastně jedno. Mně šlo vlastně o to využití té blízkosti nic. Jako to je ten důvod. A jinak děkuji. Tak já děkuji. Já nevím, Tomáš, jestli k tomu chceš přijímat nějaké usnesení. Já jsem tam návrhnul nějaké, že bereme na vědomí. Dovedel, bereme na vědomí a děkujeme Tomáši Kajbovi. Poprosím tedy navrhovatele. Já zkusím zvučným hlasem. Návrh usnesení Z05/07/24. Zastupitelstvo města Dobříchovice bere na vědomí zprávu zastupitele Tomáše Knajdla o spolupráci s partnerským městem Manhattan v Kansasu v USA. Děkuji, jde pro takové navržené usnesení. Někdo proti? Zdržel se? Není tomu tak? Já děkuji. Usnesení bylo přijato a tímto končuji dnešní zasedání.